Miro, jak vnímáš přestup do Plzně? Tak pro mě je to nová výzva. Je to velký klub s evropskými parametrami, který si myslím, že má může kariéry dále posunout. Tak jsem strašně rád, že se můžu posunout zase o level výš a jsem strašně rád, že to může být hlavně ve Viktorii Plzeň, která má vysoké ambice a jsem strašně rád za toto. Co o to angažmá tady v Plzni očekáváš? Tak doufám, že pomůžem týmu k tomu, aby jsme hráli evropské poháry a samozřejmě i titul v domácí soutěži. Přišel jsem určitě pomoct týmu a chtěl bych se určitě zase posunout o level výš a ukázat, co je prostě ve mně. Ty jsi odchovaný z Žiliny, vlastně poprvé jdeš někam jinam z Žiliny. Je to velká změna a výzva pro tebe? Tak ano, já jsem ještě nikdy nic jiného nezažil, byl jsem v podstatě od 6 rokov v Žilině a je to první přestup a možno, že za jiných okolností, jako by jsem čakal, ale určitě je to něco úžasné. Jsi historicky nejmladší strana slovenské ligy, dal si vlastně už v 16 letech při debutu gol. Vzpomínáš na to, jaký to třeba pro tebe bylo takhle jako pro mladíka naskočit mezi dospělí? Tak jo, já jsem byl vděčný už len za to, že jsem mohl vůbec být v té kabině s těmi chalami. A to, že jsem dostal šancu hneď v prvom zápase a ještě jsem dal gol, tak bylo to úžasné a samozřejmě na ten gol si pamatám, jako by to bylo včera. Zahrál jsi i nějaký zápasy v předkolech evropských pohárů, byl jsi třeba při tom skvělém obratu s Bilbaem. Jsou to takové nezapomenutelné zážitky, na které hrozně rád vzpomínáš? Tak ano, vždy i tě předkole evropské ligy byly to úžasné zážitky a ako ten zápas s Bilbaom bol už taká čerešnička na torte, kde sme fakt, myslím, že aj ten náš výkon bol dobrý a škoda len toho, že sa nepostúpilo. Ambicemi Viktorky je hrát každoročne tie európske poháry. Je to taký obrovská motivácia pro hráče? Tak jasne, je to veľká motivácia pre mňa a tento klub má na to, aby hralo každoročne tie poháry a myslím si, že aj mne osobne, aj klubu, keď sa bude dariť, tak si myslím, že to tu může být každoročně. Trenéra Adriana Gulu vlastně uznáš působení v Žilině, tak byl to jeden z těch faktorů, proč se rozhodl pro Viktorku? Tak prvýkrát, když mi zavolal manažer s tím, že má Viktoria Plzeň záujem, tak já jsem už na ničím jiném nerozmýšlel, lebo trenér super klub tiež, takže moc nebyl na čím rozmýšlet. Proti Plzni už si hrál za Baník, tak jaký to byl soupeř Viktorka? Pamatuješ si to, ty zápasy? Tak za Baník jsem si zahrál proti Viktorce asi, nevím, kolik zápasů, ale vždycky, když se proti ním hrál, tak určitě to byl strašně silný soupeř. V době Baníku jsme hráli vždycky o sestup a nedařilo se nám výsledkově, ale prostě Viktorka vždycky hrála teď ty poslední roky ty evropské ligy a v evropských soutěžích a byla strašně silným soupeřem. Na Slovensku si působil 4 sezony, tedy ne úplně 4 sezony. Jaké to byla zkušenost v Žilině? Tak pro mě to bylo určitě taky za trenéra Guly, kdy jsem se určitě fotbalově posunul a vnímám to jako by pro mě dobré angažmá a jsem strašně rád, že jsem mohl být součástí Žiliny. Připsal jsi tam vlastně zkušenost i s předkolem Ligy mistrů. Dal si gól Kodani, to byl vítězný, na postup to sice nestačilo, ale vzpomínáš třeba na ten gól, na to předkolo jako na velkou zkušenost? Tak určitě já to vzpomínám, prostě z mojej strany to byl asi životní zápas, nebo tak patřím mezi ty nejlepší zápasy v mé kariéře. Střelil jsem tam i krásnou branku a jen škoda, že jsme nepostoupili přes Kodani. Cílem Viktorky je vlastně ty evropské poháry hrát každoročně. Je to i tvůj cíl? Přání? Tak hrozně bych si přál, kdyby Viktorka nadále pokračovala v tom, co každý rok, že hraje ty evropské poháry a věřím, že i tento rok.